Velikonoční trhy mají v Hradeckém Adalbertinu mnohaletou tradici a jsou lidmi hojně navštěvovanou záležitostí. Trhovci z celého Česka tady nabízejí nejrůznější výrobky s velikonočními motivy. Velký zájem je každoročně o ručně malované kraslice. Jsou to krasličky, které jsou takový trošku jiný, než se dělají klasicky. Dělám už to asi takových 15-20 roků taky, tyhle ty kraslice. A jsou přírodní, anebo potom takhle natíraný latexem. Teď jsem začala dělat lakovaný, tam mám i vyšívaný. To je spíš tak pro ty malé děti, když jako si s těma vajíčkama hrajou, aby se nerozbili. Přímo v sále Hradeckého Adalbertina si mohli návštěvníci vyzkoušet řezbářské umění, které tady prezentovala Střední umělecko-průmyslová škola hudebních nástrojů a nábytku z Hradce Králové. Prakticky tady máme předováděčku pro děti, to jste sami mohli takhle vidět. Vlastně takový zdobný prvek na velikonoční motiv oveček a beránka a králíčka. Návštěvníci si mohli zakoupit na trzích i řadu laskomin, jako je domácí medovina, velikonoční perníčky nebo tradiční uzenářské výrobky.